Titus istnieje, stejně tak jako Jirka Háze. Yeah.
mě pracujeme pomyslenou, takže zpráva zadě a páde si jenom tam úplně úplně mimo práci. Vlastně v tom pádu, ale je na to v tom pořádku, sedí tam. Má všech vás, na čele se objevil, má na červený, teď je nevím, co teda s motorkou. Kombinéta prostoru depáč, pádem je, se dostávají vlastně zpátky do parkoviště závodních strojů. Závodek nebo třeba i mám možnosti na další profesionální závodek je komentovat nejenom tady budu říct komentování, co zprováme nad prostě, které se už velmi zkoušují Miroslav Svoboda a Gary Johnson. Zatím se stále na pohledu, když se najmá.
Radio. Nebo budeme dobrá věc, že se jedná o nealkoholickou.